bude to jedině, když tam hal. Jo, kdo bude první na tanečním parkem, dostane do mě pusu. Byl bych hrát takové to si potřebovali hubu, já jsem taky nehovorím dneska. Jo, takže ještě mi mám dovat mikrofon, jo. Poškuje přidej. Kasba. A je to snad z písní 60. let. Tenkrát. Nechom tancová první. Takže poté je to začíná to fakt pomalu. Jdeme na to. Tenkrát.